Jdem v tramvaji, teda v metru, to říkám tramvaji. Jdem na casting, jako. A to je Aleta Čichová, která zpívá. To je mobil. Ne, zase ona. A to je držka. To je metro. Tma. Černá. Musí to. Ona a Tectony. Jsem jako mrtvá. Jak to neumíš, holka? To tam přečeš, ne? No jo, ukradce. To jsou lidi. A zase mobil. Jistý. Vidíte ty? Vidíte se? Se nekoukejte. Já bych se chtěla. Tak nám ještě něco řekni. Obnovilo na srdci. Jo? Ne.